na co se dá pozor, co dělat, jak to udělat, aby to bylo co nejlepší. A já jsem si řekl, že za 15 let, co weby dělám, tak jsem viděl spoustu věcí, kvůli kterým pak třeba ten webový projekt sám o sobě neuspěl. A rád bych se o některé ty nejlepší typy s vámi podělil, abyste věděli, jak web udělat tak, aby rozhodně neuspěl a rozhodně to byl pro vás vyhozený peníze. A na začátek, přihlašte se vy, kdo jste kdy nikdy se podílili na tvorbě webu. Výborně, tak většina, tak dobře poslouchejte a pak můžeme na konci porovnat moje zkušenosti s tím, jak jste to dělali vy, jak se to bude shodovat a na druhou stranu, co jste třeba udělali, aby váš web uspěl. A pojďme začít hned z hurta. První nejdůležitější věc, kterou byste měli udělat, rozhodně nic neplánujte. Na to se vykašlete, to vás přijde na spoustu času na začátku a který vám potom bude chybět někdy na konci, napsaní textu a podobně. Takže první co, nic neplánovat, rovnou se pustit do tvorby. Díky tomu, že nic nebudete plánovat, tak nebudete vědět, jaký máte směr toho webu a prostě něco vytvoříte a budete mít hotovo. A budete mít krásný web, který bude úplně k ničemu. Kdyby už jste náhodou chtěli aspoň trošilinku plánovat, tak rozhodně si nedávajte žádné cíle. Protože cíl má jednu takovou nepříjemnou vlastnost. Pokud je dobře udělaný, tak je měřitelný. A na konci byste mohli zjistit, jestli jste náhodou neuspěli. A vzhledem k tomu, že o to nám vůbec nejde, my chceme jenom web a rozhodně nechceme být úspěšní, aby nám něco chodili lidi, tak rozhodně nic neplánujte a neměřte a nedávajte si žádný cíle. Když půjdeme dál, tak důležitá věc, uvědomte si, že web děláte pro všechny. Teď přece nechcete někoho vyhodit a říct mu, tebe tam nechci na mém webu, kvůli tobě jsem ho nedělal. Chci, aby mi tam chodili všichni lidi. Proč to nedělat pro všechny? Takže určitě si uvědomte, že ten web děláte pro všechny a tak se zařiďte i co se týká obsahu a rozsahu webu. Takže všechno na web a co se tam vejde, to se tam vejde. Co se nevejde, tak tam hold nebude. Potom důležitá věc, ten web. Když už teda neděláte pro všechny, tak si uvědomte, že ho děláte pro sebe. Především pro sebe a udělejte si to tak, jak se to líbí vám. Neohlížejte se na ty zákazníky, na ty vaše klienty, kteří vám nosí ty peníze. Oni si to musí zasloužit, že jo? Takže rozhodně ten web si udělejte, jak se líbí vám. Vy na ně budete chodit. Je to vaše vizitka, že jo? A vy potřebujete, aby se vám to líbilo. Jako dokážete si představit, že byste si třeba před manželkou nebo před manželem obhájili web, který se vám nelíbí? Tohle je prostě pecka, že jo? Každý si to prostě musí udělat podle sebe, aby se mu to líbilo. Tady jako jeden super tupek. Prostě pokud jste trošku větší firma, tak web rozhodně nechce zařizovat vaše IT oddělení. To si myslím, že k tomu neúspěchu spěje úplně skvěle. Samozřejmě byly doby, kdy bylo potřeba, aby weby zařizovali ITáci, ale to je tak třeba 10-15 let nazpátek. Od té doby už se ta situace trošku změnila a v dnešní době už ty weby nejsou ani tak v IT, protože to už je nějaký jasný servis, který prostě zvládne každý, ale už je to dneska o marketingu a o obchodu. A k tomu vám prostě ty ITáci úplně moc nepomůžou, protože to moc nerozumí. Ale na druhou stranu samozřejmě rozumí tomu, že kód by měl být validní, měl by tam být správné kodování a spoustu důležitých věcí, které pro ten biznis vlastně nejsou vůbec důležitý. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, že většinou, pokud přijde agentura do firmy, kde ten původní web dělal ajťák a začne jim říkat, jako ten web jako nic moc jako je špatný, z pohledu obchodu je to úplný peklo, ono je z toho technického a design, ten tam žádný není, tak samozřejmě ten ajťák se napučí, protože to je jeho dítě a začne samozřejmě kopat a pak ta spolupráce s tou agenturou je úplně super. Takže určitě nechte vlastně váš web zařizovat vaše ajťáky, pomůže to. A potom samozřejmě zadání pro sraby. Inteligence vyzná v chaosu. A samozřejmě, jak se říká, jaké zadání dostanete, takový dostanete výsledek. Ono se to říká i trošku teda ostřeji, ale je teprve po 10. dopoledne, takže to si pak řekneme na afterparty, jak se to říká doopravdy. Ale čím horší zadání, tím samozřejmě dostanete horší výsledek a tím víc se přiblížíme tomu našemu špatnému webu, který jsme chtěli. Takže čím horší zadání, tím horší výsledek.
A pak tady máme další jako důležitou věc, a to je rozpočet. Není nic lepšího, než si vymyslet Porsche a připravit si peníze na Trabanta. A to je pak super. Za to vás bude agentura milovat, jsou to stejné kluci, kteří to baví a jsou to šikovní chlapci s počítačem a proč by na to měli ty peníze, že jo, když je to baví. Takže to je velice důležitý a když si to vezmeme tak obecně, tak vlastně v dnešní době už to není o tom, že ten web vám vytvoří jeden člověk, ale je na to potřeba tým nějakých specialistů a samozřejmě ty specialisté se musí průběžně vzdělávat, musí na sebe makat a pak prostě, když třeba na jednom webu dělá 5 lidí a každý bere třeba 500, 1000 na hodinu, tak prostě web za 5000 je úplně nesmysl, že jo, pokud ten web má za něco stát. Ale samozřejmě, pokud my chceme ten web udělat tak, aby jsme neuspěli, tak těch 5000 bude nejlíp investovaný peníze ve vašem životě. A kolem peněz tady mám ještě jeden skvělý tip. Všechny peníze, které na ten web máte třeba na rok dopředu připravený, tak vemte a utraťte za tvorbu toho webu. Hlavně si nenechávejte žádné peníze na to, abyste ten web potom mohli propagovat a nebo dále rozvíjet. To by vás zbytečně brzdilo a pak by vám tam chodili ty lidi. Takže rozhodně všechny peníze vemte, utraťte a dál už to neřešte. To vám hodně pomůže k tomu se dostat k tomu špatnému, neúspěšnému webu. Protože jinak by to mohlo třeba dopadnout dobře. Potom taky zkuste nastavit co nejvíc nesmyslný termín. Aby tam prostě ty lidi z té agentury měli třeba 14 dní na to udělat pořádný web. A samozřejmě v okamžiku, kdy máte 14 dní na web, tak první co škrtnete je analýza, protože ta zabere spoustu času. A ten by vám potom chyběl na konci, až to budete malovat v tom Photoshopu. Takže čím méně času k tomu dáte, tím to pro vás bude lepší. A ta agentura samozřejmě, ty kluci rádi pracují ve stresu a dělá jim to dobře. Takže fakt na to nedávajte moc času. No a na druhou stranu si ani pro sebe na to nedávajte moc času. Protože když si to platíte, tak to za zásad udělají všechno, ne? A ten obsah se taky sám asi nepřipraví a potom třeba, až se ten web spustí, nedej bože, tak je třeba dobrý psát nějaké novinky a podobně, ale pokud si ten čas nečátně nepřipravíte na to, tak to bude super a rozhodně to pomůže zase k tomu se dostat k tomu špatnému webu. No, potom je tady smlouva a k té mám jenom jeden takový dobrý tip pro vás jako pro zákazníky. Pokud budete podepisovat smlouvu, tak trvejte na tom, aby tam byl nějaký odstavec o tom, že web je majetkem agentury a že pokud od nich odejdete, že oni si ten web nechají. To je velice důležité tam mít, abyste náhodou, když pak zjistíte třeba po roce, že vám ta agentura nevyhovuje, abyste mohli začít ten web dělat znova a nemuseli pořád fungovat s tím starým. Takže to si tam určitě nechte do té smlouvy dát, aby to tam prostě bylo. No a když se dostaneme k výběru dodavatele, tak naprosto zásadně trvejte na tom, abyste do výběrového řízení dostali minimálně 2 až 3 grafické návrhy od každého dodavatele. Přece jenom ty dodavatele jste si vybrali většinou na základě toho, že už jste viděli nějakou jejich dobrou práci a chcete s nimi spolupracovat, ale není na to je trošku ještě pocvičit a ať ukážou opravdu, co umí. A když si vezmeme, že grafický návrh je někde třeba v půlce toho procesu tvorby webu a vy jim řeknete, hele kluci, tak my vám ještě nezaplatíme, vy uděláte půlku toho webu, aby to za to stálo, ta grafika, a potom se rozhodneme, jestli s vámi chceme nebo nechceme spolupracovat, tak si asi dokážete představit, jak ty grafické návrhy do výběrových řízení potom můžou vypadat. A většinou tak vypadají. No a v okamžiku, kdy už ten grafický návrh dostanete, tak najednou začnou být ve firmě všichni odborníci. Protože dokud se dělali nějaké třeba analýzy, nějaké testování, výzkumy a podobně, tak to samozřejmě nikoho nezajímá. To jsou takové nudné věci, že jo? Z toho lezou nějaké texty, nějaké tabulky, grafy a tak po různu. A člověk to musí hodně číst a musí o tom přemýšlet, jak to vlastně mysleli ty z té agentury. Ale v okamžiku, kdy dostanete do ruky grafický návrh, tak se najednou všem rozzáří oči a opravdu všichni jsou odborníci. A je úplně jedno, jestli jste ředitel nebo uklízečka. Prostě najednou všichni mají spoustu skvělých připomínek, jako třeba nešlo by to trochu veseleji, nebo zkuste trošku zapojit svoji kreativitu.
Je to takový fádní. A spoustu takovýchhle připomínek, které vám opravdu pomůžou třeba ten grafický návrh udělat lepší. Hlavně teda nebuďte konkrétní. To by ty kluky zbytečně odvádělo od práce a svazovalo jejich kreativitu. Takže rozhodně jim to neulehčujte. A samozřejmě ten grafik vás za to potom bude milovat a možná by vás chtěli zastřelit. Ale to už je jiná věc. Potom, okamžiku, když máte větší projekt a jste schopni na to najmout nějaký UXáky, tak rozhodně nevěřte, stejně jsou to všechno klauni. Podívejte se, jaký mají nosy. Mimochodem, jaký remom. A vůbec se neposlouchejte, co říkají, protože zase chtějí vidět uživatele. K čemu, když si ten web dělal pro sebe a oni chtějí vidět nějaký uživatele, chtějí testovat, chtějí se jich na něco ptát a celý to trvá zbytečně dlouho. Teď k čemu potřebuje ten grafik ten, s tím Photoshopem ty uživatele, on kreslí obrázky, že jo? No a rozhodně nic netestujte. Pak byste zjistili, že to, jak jste si to skvěle vymysleli a třeba 2-3 měsíce na to pracovali, tak ty lidi to vůbec nechápou, vůbec netuší, co vlastně jste tím webem chtěli říct, vůbec neví, co na tom webu mají dělat. A pak se tváří třeba takhle, nebo takhle, a když to přesáhne určitou míru, tak potom na tom testování třeba lítají i notebooky. Ale to už je na každém a rozhodně netestujte. A návštěvníci si ty informace na tom webu musí zasloužit. Protože když tam jdou, tak jim to přece nebudou ulehčovat. Teďka tady mám pro vás takovou jednu soutěž. Nemůžou se zúčastnit studenti Fakulty umění a designu. Kdo mi řekne, tohle je navigace, kdybyste to nevěděli. A kdo mi řekne, co se skrývá pod tím trojúhelníčkem jako první, tak vyhraje Tatranku. Videa. Další. Univerzita. Další. Aktuality. Neslyšíš? Hlavní spoubodní stránka. Ne, další. Aktuality. Další. Kde nás najdete? Další. Reference. Další. Tastá stránka univerzity. Další. No, tady už byl někdo skoro blízko. Studijní program. Je to jako obecnější. To... Ano, kdo to byl? A co ale? To o nás. To jsem říkal už na začátku. Nebo ono to fakulta, ono to není o nás. Tak si to rozdělte, kluci. Já mám ještě potom ještě jednu přihlašce. Já mám ještě jednu. Takže opravdu je to, kdo na to nevidí, jak je napsáno fakulta. A samozřejmě, aby to bylo trošku hravý, tak je to skrytý normálně. A pak je to samozřejmě ještě takhle, aby se to dobře četlo. Ale rozhodně je to hodně kreativní. O tom žádná. No a když se posuneme dál, tak... Homepage je nejdůležitější stránka na webu a rozhodně čím víc máte ve firmě oddělení, tím máte víc priorit a musíte každý uspokojit. A je potřeba jim tam všechno dát. A kdo není na homepage, jako by nebyl. Takže homepage, nejdůležitější stránka webu. No a posouváme se k něčemu takovému nudnějšímu, a to je obsah. Proč potřebujete na webu obsah, že jo? Když ty lidi tam vůbec kvůli tím informacím nejdou. Ty přece zajímá, jak jste to skvěle nadizajnovali, jak krásně máte vysázený nadpisy, jak je to celý krásný, ale ten obsah, co by tam ty lidi hledali kvůli obsahu? Kvůli tomu jsme tohle přece nedělali. A kdybyste přece jenom nějaký obsah na tom webu chtěli mít, tak tady pro vás mám pár dobrých tipů. Vykašlete se na to, si nějaký obsah dělat sami. Prostě ho ukradněte. Stejně už na tom webu byl nikdo, nebo na webu existuje spousta vaší konkurence, který už si ten obsah sami udělali, nebo prostě už taky ukradli, že jo? Tak se nestýďte, prostě to seberte. A vemte klidně i design. Je s měřícím kódem Google Analytics a tím ty statistiky trošku naskáčou. Takže to je výborný tip. Ale i kdyby náhodou jste se do toho chtěli pustit a chtěli si to psát sami, tak tady pro vás mám pár tipů na slova, které by vám rozhodně, ale rozhodně na tom webu neměly chybět. Samozřejmě všichni jsme mladý a dynamický tým, implementujeme řešení, máme vzájemnou spolupráci a individuální přístup ke klientovi. A pak je tady spoustu dalších
věcí, které byste na tom webu měli mít. Takže vřele doporučuji se tím řídit. A... Děkuju. Přihlašte se o Tatranku, ještě mám vzadu dvě. A když už si to budete psát, tak je potřeba ten obsah trošku opepřit. A nezapomeňte napsat pár pořádných pravopisních chyb. Lidi, který mají trošku jazykový cit, tak to prostě chytne úplně za srdce a budou se vás pamatovat. Takže rozhodně, čím víc pravopisních chyb, tím líp. Dáte o sobě vědět, že jste profík v tom vašem oboru a že nějaká čeština vás vůbec nezajímá. A kdo by chtěl od programátora třeba, aby uměl česky, jo? Třeba uměl programovat, ne, psát diktáty. A potom jsem se připravil pár takových dobrých tipů, které už teda vám nepomůžou úplně, ale je dobrý na ně myslet. Rozhodně spuste web, na kterém ještě skoro nic nebude. A prostě nezapomeňte se tam omluvit, že na tom webu zatím skoro nic není, ale že na to makáte a prostě to tam jednou bude. Přijďte třeba za měsíc, ten web tam, ten obsah tam fakt bude. Takže čím méně obsahu, tím líp. Potom rodiče nás slušně vychovali a vždycky nám říkali, když někam přijdeme, ať slušně pozdravíme. A když přijdete třeba do obchodu, tak taky máte radost, když vás prodavač pozdraví. Takže nezapomeňte ty uživatele na svém webu přivítat. Přece jenom, milí zákazníci, vítejme vás na našich webových stránkách. Koho by to nechytlo za srdce, že jo? To je prostě pecka. No a samozřejmě počasí a svátek na každý web. Pokud děláte třeba IT nebo něco takového, tak je velice důležité vědět, jaký je počasí, ideálně třeba na druhé straně zeměkoule zrovna. A svátek, tím prostě nic nekazíte. Když nemáte počasí, tak tam dejte svátek. No a úplně pro fajnšmekry, tady mám jeden tip na novinky. Protože každý na webu potřebuje novinky, protože má spoustu věcí, co chce říct, do doby, než ten web má. Takže úplně největší frajeři udělají to, že si spustí web, mají tam sexy novinky a poslední novinka je 2 roky stará, spustili jsme nový web a většinou to ještě tam dává ta agentura, která to web dělá, aby si zkoušela, jestli ty novinky fungují. Takže tady frajeři 8.5.2012. A nebylo ani těžké to na internetu najít, to si zkuste přes Google pár takovýhle typů, třeba i na to počasí a vidíte na našem webu, dá se to velice rychle najít a načerpat trošku inspirace. Potom, okamžiku, když už ten web spustíte, tak rozhodně, ale rozhodně se o ně nestarejte. Nevkládejte do něj nějaký další obsah, neaktualizujte ho, vůbec nic netestujte, neměřte a nic s ním nedělejte. To je přece jenom, vy jste na tom webu třeba 2-3 měsíce pracovali a když už ho spustíte, tak řeknete tak a teďka už ho nechci aspoň 2 roky vidět. A jak řeknete, tak taky uděláte. A 2 roky se na to ani nepodíváte. A samozřejmě od té doby už máte nové produkty, nové služby, těch 5 lidí, co máte na webu, už jste dávno vyhodili, pořád jsou tam na ně kontakty a tak dál a tak dál. Takže rozhodně se na ten web už potom nestarejte. Ještě by vám tam pak začali chodit lidi. A tady je taková jedna vychytávka. V okamžiku, kdy děláte redesign webu, tak naprosto zásadně nepřesměrovávejte staré adresy na ty nový. Ještě ty lidi, kteří znají ten starý web s tou starou strukturou těch URL, tak by se mohli chytnout a dostat se na ten nový web. Takže když to vezmu třeba na nás, kdybych měl třeba www.webstory.cz/kontakt.php a na novém webu udělal webstory.cz/kontakt bez toho PHP, tak samozřejmě, kdo zná to kontakt PHP, tak mu to vrátí nějakou 404, prostě že stránka nebyla nalezena. Takže ten člověk bude mít radost, že ten web de facto neexistuje. A prostě odejde pryč, ale přesně to my potřebujeme, že jo, aby nám tam ty lidi nelezli. Tak, a dostáváme se už z webu někam trošku dál a dostáváme se k propagaci. Zásadně, ten web nepropagujte, ještě by vám tam chodili lidi. A myslím si, že naším takovým společným cílem dneska je udělat si takovou hospodu na mítince na webu. Takže okamžiku, když to začnete propagovat, tak vám to začnou chodit lidi a začnou vás otravovat nějakýma objednávkama, začnou vám telefonovat, psát e-maily a vůbec se starat o to, co vy prodáváte třeba a já nevím, kdo by to chtěl, že jo. Pak už nebude v té kanceláři vůbec klid a na ten Facebook už vůbec nedojde. Tak, a pak
tady mám pár technických tipů na, třeba na SEO. Je tady někde Pavel Unger? Ahoj Pavel. Já nevím, co nám ty konzultanti vždycky povídají, že to všechno trvá dlouho, že je na tom potřeba pracovat nějak průběžně, získávat nějaký zpětný odkaz a podobně. Já jsem jednoduše na webu našel stránku, kde si to SEO prostě zapnete. Prostě tady dáte adresu a zapnete si ho. Takže pak určitě nám Pavel přednáší náště vysvětlí, jak to jde opravdu, co teda ten zbytek času dělá za ty naše peníze. Ale SEO se dá rozhodně zapnout, je to jednoduchý. Takže nevěřte rozhodně nikomu, že máme říkat, že to bez nás spoustu peněz a trvá dlouho. A kdyby už jste uvěřili, tak SEO rozhodně je v opozicích. Chtějte být první na seznamu i na Google a nechte si to garantovat. A rozhodně tomu konzultantovi neříkejte, na jaký klíčový slova. To už je na něm. Takže rozhodně SEO je v opozicích. A potom ještě tady pár takových tipů pro SEO. Všichni nám říkají, že jsou velice důležitý zpětní odkazy. A ona to je práce, je schánět. Takže tady mám pro vás takový skvělý tip, jsem našel zase na Google. Zkuste si třeba tady za 400 korun, nebo za 300 korun sehnat 400 odkazů do katalogu. Jeden nestojí ani korunu. To jako je super, že jo? A myslím si, že ty zvířátka u Google vás za tohle budou úplně milovat. A rozhodně už vás v životě nevrátí nikdy nahoře. Tak a posuneme se od SEO k PPC. A první důležitá zásada, pokud uděláte nějakou reklamu na PPCčkách, tak ji nasměrujte na stránku, která neexistuje. To ty lidi potěší. Ty peníze utratíte, takže vy už máte splněno. A ty lidi, co by tam dnes dělat ten web. A kdyby už náhodou jste chtěli je posílat na nějakou stránku, tak je posílejte na homepage. Ať si ty informace v klidu dohledají, že jo? Si to musí zasloužit. Co to děláme pro ně, nebo co? Potom taky dobrý tip je e-mail marketing, to je dneska moderní, že jo, všichni chtějí jako posílat newslettery a podobně. A všichni nám říkají, že je strašně složitý si budovat tu databázi kontaktů, trvá to dlouho. A já pro vás mám skvělý tip. Zrovna tenhle týden, když jsem tu prezentaci připravoval, tak mi přistal ve schránce e-mail od nějakého chlapíka, který nabízí, hele, mám tady pro tebe 1 200 000 e-mailových adres, samozřejmě se souhlasem, a jsou tvé za 13 000. Pokud bych jednat rychle, tak tě dám za 3. Takže vzhledem doporučuji, kdyby někdo měl zájem, tak já vám ten e-mail klidně přepošlu. Rozhodně tím neskazíte. Tak, aspoň nebudu posílat 200 e-mailů, ale třeba jenom 100, se rozdělíme. No a když jsme v tom nakupování, tak je dobrý si koupit i pár fanoušků na Facebooku. Ono to sice k ničemu není, ale před kamarádama v hospodě bude to vypadat jako frajer, že vaše facebookové stránky, kde nic nepíšete, tak na něj máte 10 000 fanoušků. A určitě se vám potom budou líp dostávat ty informace mezi lidi, když tam budete mít 10 000 lidí, který vůbec nezajímáte. No, potom tady máme sociální sítě a tohle je opravdu mistrovská disciplína. Pokud už na tom Facebooku nebo kdekoliv jinde budete něco psát, tak rozhodně potom nereagujte na ty lidi, kteří vám budou odpovídat. A kdyby náhodou byl někdo ošklivý a třeba vás kritizoval, nebo byl na vás jinak zlej, tak prostě ten příspěvek smažte. Nevím jak vy, ale já to na své facebookové stránce prostě nechci. Prostě ho smažte a konec, že jo? A když v tom budete hodně dobrý, tak u vás i dal dočekal napíše článek. Možná i dva. A potom samozřejmě, když už máte tu propagaci ten web, tak zásadně nic nevyhodnocujte. Ještě byste zjistili, že třeba některé ty kampaně, které jste i přes ty moje dobré rady si zřídili, tak že vám třeba hodí nějaké zákazníky. A zase na druhou stranu byste zjistili, že některé ty kampaně vám třeba ty peníze jenom utrácejí a nic z toho nemáte. A taky byste třeba mohli zjistit, co ty lidi na tom webu opravdu dělají, a pak by vám mohlo začít vrtat hlavou, jako jestli by to nechtěl trošku zlepšit, třeba udělat nějaké testování a podobně. Takže rozhodně, ale rozhodně nic netestujte a neměřte. No a pokud se budete řídit aspoň částí těch rad, který se vám tady dneska dal, tak váš web bude opravdová webová katastrofa a garantuju vám, že na tom nevyděláte ani korunu. Takže
Děkuji za pozornost a s chutí do nových webů.